Čus, já jsem Švrýka a dneska tady další videjko z Minecraftu s Maky. Čus. Tentokrát tady máme lidi zase další pokračování na One Block klasický, který máme namodovaný. A máme tady lidi poslední díl dneska, protože jsme si s Makinou rozhodli, že dneska Makina bude kopat tady krásně end bloky. Máme tady, jo, už máš emeraldy z toho? Nebo co to je? Ne, to byl nějaký zelený kamen. Aha. Chrysopras. Máme nějaký, jo, chrysoprase. Nevím, proč jsem si myslel, že řekneš chrysoprask. Jo, ale dobře. Ne, a jo, ne, chrysoprase! VTF, proč jsme získali zelený prase, no tak to je fakt divný. No, dneska to je poslední díl z toho důvodu, že... Co to je? Ale neutočí to. Boflo. No to... Co to? Ono to umí lítat? Co to je? Já nevím. Jdem kopat dál. Jdem to zabít? Ne, sice jako mě to hitlo, ale kvůli tomu, že jak to do mě narazilo, jo. Tohle je fakt creepy věc. Ne, to tady necháme, to je hustý. No dobře, tak to tady bude lítat. Máš žába. To, jenom doufej, že nám to nesežere žádnýho villagera, jo. Třeba to se to živí villagerem, protože on teďko jde směrem k villagerům, jo. Nebo a já nevím, zatím tam lítá, tak uvidíme, no. Chtěl jsem ti říct, že tohle je dnešní poslední díl, protože je to momentálně teda úplně na samotném konci. My jsme teďko nacházíme právě konečně v té end expanzi. Oh! Nekoukej. Zap to. Au! Sabo! Ještě! Dáme ho! Dobrý! Máme perlu! Konečně. No, sláva. Já jsem chtěl podotknout to, že pokud bychom dneska získali dostatečné množství těch perel, nebo třeba i očí, a třeba bychom tady potom na konci mohli mít i dokonce portál do endu, tak bychom se ještě mohli třeba mrknout do endu, ale to samozřejmě se ještě jako uvidí. My tady máme tady dneska poslední díl z toho důvodu, že tady máme tady questy, kde máme teda end a máme tady samozřejmě nějaký úkoly, ale to je... Prostě reálně tak jako na maximálně jako na jeden díl, ale po endu by tady snad už nemělo být vůbec nic, pokud si to teda dobře pamatuju. To se samozřejmě uvidí. Dobré, jdem ho zabít. Mně obecně přijde, jako když jsme takhle teda na konci, v té série, když tak udělám prosím nějakou čestku, kam můžu házet ty věci, já už jsem jo, dobře. Nějakou velkou. Povídej. Že mi přijdou ty questy tady totálně zbytečný, že tam je většinou třeba quest, že musíš mít tolik a tolik tohleto a tolik a tolik tohleto, ale vlastně ve výsledku ani nemáš, jakože nemáš šanci získat tolik něčeho. No jasně. Protože ti to nespadne. Úplně zbytečný ty questy mi občas jako přijde, že tady jsou v podstatě udělaný, no. Nevím, jako, je to takový zvláštní. Tak či tak, ale my to dneska krásně dohrajeme, takže lidi, pokud se vám lidi tahle ta série líbila, budeme moc rádi, když hodíte like na tohoto videjko. Napište nám když tak do komentářů, jak se vám tahle ta série líbila, která byla velmi, velmi nepravidelná. Ale myslím si, že do budoucna se můžete určitě těšit na nějakou zase další novou sérii z něčeho, já nevím, z nějakého Minecraftu. Určitě něco zase najdem. Já vím, že jsem už tam něco i nalezeného měl, takže určitě se můžete když tak třeba na něco těšit. A třeba něco začneme ještě před Vánocema. Uvidíme, třeba se nám to podaří. Já? Ano. No, Endermite, pozor. Já si myslím, že asi jako nejčastěji se to odvíjí vždycky ten Minecraft série obecně celá. Skrz to, pokud nás to baví, nebo je to něčím zajímavý. No, jako asi tak, no. Právě, že když to hlavně nevíc, jako co nejvíc zajímavý, protože když to není vůbec zajímavý, tak samozřejmě nás to přestane bavit, že jo. Já vím, že i Makina chtěla mít svoji vlastní nějakou sérii, vlastně furt stále o tom mluvila, že by chtěla mít nějakou svoji vlastní sérii, kde by vlastně byla ona sama, ale furt jsme jí žádný modpack nevybrali, viď? Víš proč? No. Jsem lína. No, to ale... je ono. To se stává. Občas. Hodně často. Hodně budiš. Často u tebe. Ale no. Ono, co si budeme, jako ono pak je jako škoda, že tam nejseš, to byla další. Je to škoda, že tam nejsem, jo? No, jako takový to, jako, že nemám koho tam pošťuchovat a tak já chci. Jo, takhle, takže ty bys mě tam chtěla jenom mlátit, chápu, no. Ne, to ne, ale ono jako je to příjemný, když tam jste na něco dva, ne jeden, že jo? Jako jo, chápu tě, no. Ale tak už ho necháme, já už nechci do nikoho třískat u ní. Dobře, tak ale akorát na něj nekoukej, jo, prosím, jo, protože jestli nejbaš...
Když se na něj budeš koukat, tak on potom tě začne mlátit, no. No takže tak, lidi, tohle prostě berte jenom jako prostě poslední díl a tím, pokud se nám tady samozřejmě ještě na konci něco jako ukáže, tak asi víceméně to možná asi ani dělat už nebudem, spíš si, ale myslím, že už se tady jako dál nic jako neukáže, protože by to fakt měla být poslední lokace, no poslední zóna, takže my do dneska, lidi, jdeme tady pořádně vykopat a pokud se nám teďko něco nového, originálního ukáže, tak vám to samozřejmě taky ukážem. Maki! No? Máme tady nějakýho endrovskýho slima, nevím, co to sakrako je. Ender slime ráně se to fakt jmenuje, jo. Zap to, dobrý. Další dva, nebo tři, pardon, jsou vylezli, dobře. A ještě mrňavý. Zap to, pomalu, jo. Dobře, Makinu už zabili, skvělý, ještě další dva mrňavý, jeden, druhý, skvělý. Tohle Ender Slima si já jsem koukal, my ho máme i za úkol zabít. Máme jich zabít momentálně teda 20, máme jich teďko zabitých prej 6, což dává logiku, že jsme z toho 6 jako jich zabili, že jo. Za to, když tohle ten quest uděláme, tak prej získáme 5 Ender očí. To je docela jako deal, ne? Jako jo, ale čemu ti to bude? Já nevím, no, jako možná se potom taky někdy jako do budoucna třeba dostaneme právě do toho endu, no, nějakým portálem, nějakým záhadným způsobem, ale no, to se samozřejmě uvidí, to no. Za úkol, postav ender portál. No, kdyby to tam něco takovýhleho bylo, tak nic neřeknu, ale on tam nic právě takovýhleho není, takže já právě jako nevím, jak oni to furt neustále myslí, že bychom se měli dostat do endu. No, jako, nevím, hele, uvidíme, se na to fakt zvědavý, proč tady máme furt kurňa endermeny, všichni tady máme strašně moc. Jako, Maki, jestli nám tady začnou rozkrádat ostrov, tak je to tvoje vina, jo? Ty jsi tady chtěla nechat. A mě to nevadí. Máme jak tady jako nevadí? Kámoše. Jo, to je skvělý, že těch kámošů tady máme opravdu málo, vej, těch zvířat a podobně. Jo. Hrozný. A, o, co Maki? To je? Poison cluster. Vůbec. Au. Jdeš do dolů. Počkej, zabo. Ne, on už do mě, on jde do mě. No, jde do tebe, no. A ne, na mě. No, já ti jdu pomoct, bože můj, počkej, ty se furt držáš. Dobře, já jsem ho schodil taky dolů, easy. Ale prosím tě, co je tohoto za blok? Boys cluster. Jo, a když do toho, ty to máš zabít. Ty to, já jsem do toho začal flákat. Já jsem do toho začal flákat a ono to najednou zmizelo. Prosím tě, zabít toho Endermana. Mám to tady. Okej, okay. Hele, já se třeba reálně divím, že třeba ty endermeni nejdou po villagerech. Já jsem si totiž myslel, že oni půjdou po villagerech. Já nevím, anebo třeba, že by po nich šli právě ty iron golemové a ono prdlajs, už zase. Bože můj, to je fakt divný. Dobře, získali jsme nějaký jako zajímavý strange krystaly prej, nějaký divný krystaly, takže zajímavá věcička. Jinak mě třeba napadlo, jestli náhodou třeba ten Ender portál, my si ho náhodou nebudeme moci v tomhle modpacku nějak třeba vycraftit, ale to si myslím, že asi ne, co? No nevím, jako že bych čekala... Co? Že bych čekala, že se tam spawnuje česká a v tom budou ty věci na to, aby jsme si ho jako vytvořili. Jo, problém jako poslední to, věc, viď? No jasný, problém bude to, maximálně když to postavíš blbě, tak máš smůlu. No jasně, to bude možná náš případ, no. Ok, počkej, pojď, dobré, skvělý. Ja, další, ja. Jeden, druhý, skvělý. Pozor, tady máš ten průhledný blok, čuš na to. Jo. Vezmeš ho? Jeden, jo, vezmu. Aha, dobré, já ti tam taky teda hodím nějaký ty věci, protože já to už mám taky docela jako dost vevnitř. Počkej, to byl nějaký yellow diamond, zajímavý. No, co bych jenom ještě podotknul, co se týče tady tohoto modpacku, tak mě celkem štve, že tady není moc nějakých gemů nebo oreček, z čeho byste si mohli právě vytvářet nějaký jako super věci, jo? Prostě víceméně vy tady furt neustále získáváte nějaký džemy nebo orečka, ale víceméně si z toho nemůžete udělat vůbec nic. Což si říkám vždycky, že kurňa, proč to tam teda dávají, když z toho teda vůbec nic nemůžeš udělat, jo. Nevím, taky hrozně prazvláštní to je. Jako nevím, jestli bych prostě chtěl něco takového jako vytvořit a pak říct si, no tak hele, víš, na to kašlo, to tam necháme tak, jak to je, aby každý si mohl říct, jo, já jsem bohatý. Kopem trošičku dál, no nicméně začínají se tady objevovat zase endermeni. Ano, Makina do něj zase flákla, takže já ti jdu Maki pomoct rychle, jo. Já jsem do ní neflákla, pozabíjet. Prosím, já jsem flákla do té malé potvory, co byla ano. Na zemi. A ono jak to prostě dělá takový ten efekt, tak to prostě jí do ní přísklo. Já ti rozumím, jinak mají nový teďko, potom Endermanovi šel ten Iron Golem, jo. Takže měl jsem pravdu, jde po něm, díky bohu za to, že to takhle je, protože kdyby tam mezi nimi chodil, tak by to bylo opravdu fakt strašně divný. Jak, co je tohleto furt za věc?
Já to nechápu. A tam zase dodám nějaký teda ty věci, co jsem momentálně teda tady odsud získal. Máme za chvilku podle mě úplně totálně plný inventář teda, jo. Je to úplně totálně šílený, kolik těch věcí si tam furt neustále teda jako dává. Ale, přeji, kdybyste ty věci dávali sami. Co to je? Hardened End Stone? To je nějaký jako, jak to říct, zesílený, nebo jak to mám chápat? Asi, ale fakt blbě vykopat. No, já jsem radši použil vlastně ten můj diamantový krumpáč, jo. Zároveň mě teda zajímá, kolik teda ještě bloků furt stále teda jako nám schází. Nevím, jak to teda samozřejmě zjistit to asi podle mě nejde nějak, jak to jako samozřejmě zjistit. Něco tady lítá! Maky! To je... Co to je? Ježiš, nevím, tohle hustý, to je hodou roztomilý. To je jak kdyby to bylo, Ježišmarja, v moři. Jak se tomu říká? Ne, sepě. No víš, co myslím, ne? Ne, to taky ne. Medúza? To... Medúza, ano. Hej, a to je cool. Tak počkej, já to sestřelím, jo? Je to mrtvý! Ježiš, už zase další věc, hleda, kurňa. Můžu to zabít, když v podstatě ta první věc nám zmizela? A... Jo, ona se skočila podle mě dolů, ta první věc. Je to možný, no. Hele, takový to, neděli si zbytečný nepřátelé, když vlastně nevíš, když to do tebe takhle, když to do tebe neutočí. No jasně, rozumím ti. Ježišmarja, co jste ten blok podělanej? To je strašně divná věc. Reálně nechápu, proč tam je tolik bloků. Já taky ne. Nevím, nechápu to, je to prostě strašně divný. Prostě, proč na konci máte tolik bloků nejvíc? Víš, že to je hrozně vtipný, jak ty naše obě ručičky v podstatě furt neustále jako jedou stejně. Ono jim nic jiného nezbývá. Jako jo, ale je to hrozně vtipný, jak já právě stojím vedle tebe, tak já vidím tu tvoji ručičku, jak prostě kope tím krumpáčem. Zároveň vidím ten můj krumpáč, jak kope. A prostě oba dva jedou úplně synchronizovaně, víš? Že třeba někdy se i zastaví a podobně, úplně je to hrozně jenom vtipný. Zničíme teďko tady ten hardened zase, jo. A by the way, já jdu lidi se mám dáčko podívat, jestli jsme náhodou nesplnili nějaký další... Kecáš! Fakt, že jo? Maky, dobře, já si tady vyhodím věci a jdu to sebrat, prosím tě. Co jsem teda sebral? Mám 5 ender očí a mám 6 end portal frameů, ale to je furt málo. Těch portal frameů musíš mít víc, jich potřebuješ minimálně 12, pokud si to dobře pamatuju. No. No, nevím. Asi nevíš? Musíme dál kopat? Tak kopej dál, Maky, jo, hezky kopej dál. Já jdu zkusit postavit teda ten portál, pokud se mi to samozřejmě podaří. Doufám v to samozřejmě. Takže já to možná zkusím postavit třeba někde tady, takže... Takhle? Teď nevím, jestli to mám přesně správně, teda se přiznám. Myslím, že to je 3x3, ne? No jo, ale já teďko nevím, jestli jsem to já zrovna teďko postavil správně, tak jak jsem zrovna chtěl, no. Postavil. A mám takový blbej problém, že pod tím nemám bloky, no. Kurňa, já se to vykažu a se to dělám blbě. No jo, no, ne, že by mě to překvapovalo, ale všem jste se, že mám to vždycky nějak, jako, osrat? Já si zimě srandu? Ne. Já ti dám asi facku. Pojď sem, jdu s botovým mečem. No, Maky, já bych to rád jako opravil, ale já mám spíš teďko větší problém. On ten portál frame nejde zničit? No, nejde. Jak jako, že nejde? Maximálně by to šlo tím... No pistnem zase, že no. Jo, ano, to já kašlu, čuš na to, no má aféra. To snad víš, ne, že to nejde zničit, já nevím, co děláš. Ne, já myslím, že to jde zničit, já nevím nejde. Proč. No dobrý, tak to v tom případě máme postavení už teďko v tu chvíli blbě, no. Tadá! Jo, proč to máme blbě? No já jsem to dal blbě. Víš, takhle to je. lidi, dejte mi chvilku, bohužel na tohle to si budu muset dát z game mode, takže omlouvám se, ale jsem demen ve stavení portálu. Ok lidi, postavil jsem to tady, udělal jsem to takhle tady krásně, vidíte sami o sobě, že ten portál teďko je udělaný jako v pohodě. Doufám, že to teda má být 3x3, nejsem si moc jistý, ale předpokládám, že by to mělo být 3x3, takže Maky, musíš mi držet palce. Doufejme, že to bude teďko celý v pohodě, jinak mi přijde, kdyby... Ten nežere nám to koně? Maky... Ono nám to sice nežere koně, ale ta žába podělaná, co tady je, tak furt nemám do těch koní skáče. No chápeš to? A oni ty koně má totálně na fera odlítávají vždycky. Žmá, kolik je těch slimeů tady, no vy nemůžeš říct, že jsou slimeové? Ne, to jsou jenom takový jako zvířátka. Jo, ty jsi to chtěla neškodný. Hodit ke mně, viď, já to vím. Ty jsi chtěla hodit ke mně, abych tak umřel.
Ne, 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 ty dva bys mohl zničit ještě. Ne, jinak máme tady Endermana, co nám teďko konkrétně sebral momentálně jeden meloun, takže skvělý. Jinak teda další ty Endermany, já tady momentálně teda se snažím teda pozabíjet, aby teda spadly dolů. Máme od nich pokoj. No, ale našim... jsem ani nevěděla, sorry. Nevěděla jsem, že tam jsou takovýhle příšery. Jo, to já taky ne, tak to je teďko žiju z těch modů, že jo, takže takhle to udělaný. Ale teďko naším úkolem je teda samozřejmě to, dostat se teda do endu tím stylem, že bychom teda tady teďko získali teda nějaký ty další end portály, tak doufám, že se nám to teda samozřejmě lidi podaří, no. Moky! All in one! Počkej! Takže tohle to je jako by možná finálová fáze, all in one. V podstatě víceméně bychom tam teda teďko měli mít asi úplně kompletně všechny bloky, co vlastně můžeme mít. A předpokládám, že i tyhle ty bloky budou do nekonečna furt, viď? Asi. Jako, co jiného, viď? Zabijem villagera, ok, dobrý. Mně to tak jako reálně přijde, že jako pokud budeme kopat dál, tak budeme kopat prostě do nekonečna, no, do nekonečna a budeme získávat všechny bloky, no povídej. My jsme nezískali ty zbylý portál. Mně přijde, že to je kvůli tomu, že ten portál vypadl z čestky, že jo? No a co? No, tak my jsme právě nedostali další čestku, to je ten největší problém. No, víš, nedostali že... jsme čestku. No. Tak to je vlastně hra, kterou vy nemůžete ani dokončit. No, v tomhle tomu mě přijde celý ten one block hrozně blbej, že vy tam dostáváte hrozně random věci, který vám potom nezajistí to, že se třeba někam můžete dostat. Jo, že... Třeba do posad jsme nezískali lávu, pokud bychom nešli do nedru. No, přesně. A my jsme v nedru, vlastně můžeme být jenom určitou žeho dobu. Takže... Jo, ještě k tomu. To bylo úplně taky hrozně navíc na pěst. A ještě k tomu tam byly zabíjející oči. Jo, a ty démoni, ty byly extrémně těžký. No nicméně, jenom jsem chtěl říct, my jsme vlastně neudělali žádný quest, co se týče toho endu. Koukal jsem na to, že máme teda, měli jsme tady questy na to, že získat, že jo, endstone, pak jsme tady měli zabít toho ender slima. Bohužel mě zbývá zabít, nevím kolik, měli jsme, jo, jednoho! Jeden podělaný ender slime mi chybí zabít a mohli jsme mít další oči, jo, ty ender oči, skvělý, takže dobrý, a jinak náhodou nějaký další, ne, ani z těch questů jsme prostě nemohli získat ty portály, no tak co to teda pak jako je. Jako, já to lidi asi nebudu hrotit, nebudem to tady totálně na sílu nějak chtít získávat, ale jestli chceš, Maky, pojďme se mrknout jenom do toho endu, jak to tam víceméně vypadá, co dobře, to na to. Dobře, tak ho tím pádem dostav. Přesně, já ho dostavím prostě reálně s tím creativem. Omlouvám se lidi, ale vidíte sami, že prostě pokud to chceme dohrát, já to možnost tohle. Není. Ano, tohle je jediná možnost, jak to v podstatě můžeme dohrát, takže asi jako tak. Rovnou tam hodím asi i ty oči, ty bychom měli mít teda tady v té česce, ale to samozřejmě nebudu vybírat takhle, mám jich tady pět jenom, jo. Takže stejně bychom to ani nezískali, mám jich jenom pět. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest. 7, 8, 9, 10, 11, 12. A my to máme blbě postavený. Ty jsi to stavěl, ne my. Kurňa! Dobré, no tak lidi, já jsem to postavil blbě, má to být celou dobu obráceně, ty oči mají být do prostředka, kurňa, za to vykašlu. Tak já házím tam teda znovu teda ty oči, tak doufám, že tentokrát už to nebude teda žádný problém. No, je to tady. Parádička. Maky, máš prosím tě všechny možné věci, ty už tam vlezla. Jo. Ježíš Maria. My nemáme ani diamantový meče nic, jo, a ty tam prostě na féra vlezeš. Nemáme ani bloky. Nemáme nic, no. Ale já jsem tím chtěl nabídnout to, že bychom si spíš právě vzali ten normálně game mode a normálně bychom se tady spíš jako reálně proletěli, protože to mě spíš zajímá, jako jak to tady reálně bude vypadat, ne, že ne, jo. Nebudem... Je pravda, že jako každý už ho někdy určitě a máme jenom 30 minut na to tady bejt, jo. Aha, no. No tak to je dobrý voser teda, jo. My jsme draka už hodněkrát stejně porazili, že jo. Přesně tak. Jsou tady kytky, budeme se tady rozvěcit cestu. Jo, ale zajímavý, že jsou takovýhle kytičky, ty krásy, to jsou ze Silent, že jo, nějaký jiný zase tady módu. Dragon Minion. Maky, tady je Ender včela, pojď sem. Může portnout? Jo, můžu. Pojď sem, hele, prosím tě, nevím, kde jsi teďko. Ta včela zmizela. Ne! Ta včela zmizela, má tajíčko byla! A co je tady toto, prosím tě, to je... To je obsi... Maky, to je to? To je včelí úl endrovej. Nad tebou, tady čuš, toto je má úl a má tam evidentně zalezla dovnitř. Asi jo, jinak, já jsem tady označila tady tohleto.
OK. Jo, to je Shulker. To je Shulker. Ne, to je Dragon Minion. Co to je? No, je tady něco jiného, se to jmenuje. A nepřijde mi, že by to bylo nějak extra velký, když se na to koukne, že to jsou jenom tyhle ty ostrovy na minimapě. No jasně, tak ono ti to potom tehdy potom, že to portně ti to dál, až ho porazíš, že jo? Jo. Tak jestli chceš, můžem to ještě vyzkoušet, pojďme ještě v rychlosti my dva zabít teďko draka, zabijeme ho v kreativu. Hele lidi, kašlu na to, jo, soráč, pokud vám to vadí, že ho zabijeme v kreativu, tak s tím jistě jako ráně neudělám. My jsme fakt už několikrát porazili draka, tak nemám potřebu momentálně zabíjet draka. Postý, když to blbě řeknu. Maky, víš, co jsem vždycky chtěl vyzkoušet? Naházet tady reálně stihuláky, aby na ní útočili. Doufám, že to bude fungovat, když oni spíš útočí na ty endermeny, co? Já si myslím, že útočí teďka na cokoliv, co tam je. Dobré, tak já teď jdu dělat sněhuláky, bude sranda. Bejvá nám lidi už opravdu jenom pár hitů a máme Ender Draka kompletně z krku. Jinak moje taktika se sněhovejma těma, s těma sněhulákama moc jako nevyšla, jo, takže bylo to pěkně na pěstera. Pojď už, tíšmar, mrtvej už můžeš být, no, konečně, bože můj, to byl porod, bože můj. Jinak, proč máme Bucky food neustále dole s takhle ten čas 29:23? Protože máme ten, jak se to jmenuje? Jo, game mode, vlastně kvůli tomu. Hej, tak to je cool, aspoň, že teda můžeme tady food zůstávat trošičku déle. Nicméně, teďko si Maki prosím sežeň enderperlu v rychlosti. A jdem se mrknout teda na tu novou lokaci, tady na tu lokaci. Sem do toho teda hoď klasicky prostě enderperlu a to by nás mělo někam portnout a mě to teda neportlo vůbec totálně nikam. Ha? Až teď? Dobrý, už jsem tam. Skvělý, Maki už je teda taky tady. Lidi, máme to tady, dostali jsme se sem. Maki, máme tady takovýhle slimový ostrůvky v této lokaci, což je takhle taky docela zajímavý. A ještě jsem zároveň viděl tady tím směrem nějakou určitou věcičku, nevím, co to teda sakra bylo. Tady, hele, vidíš to? Něco fialového. Vůbec nevím, co to teda jako je. Mialite. Aha. Vůbec jako nemám potuchy. Zajímavý. O, a tady máš nějaký nový biom. Kde seš ty, prosím tě? Já někde v prdeli. Už já tě portu, to musíš vidět totiž, čuž za to. O, tak tohle je hezký. A tady jsou ty pavouky. Teda ty, no, no, ale no, tam je nějaká i baňka. Jo, i pavouci vidím. Tady i nějaká teda baňka, ježiš, ale tak tohle vypadá jako hezký. Jo, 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 to je moc pěkný. Ale jakože, že bych se s tím chtěla srát, abych se tady objevila sem, nevím, no. Spíš ne. Ježiš, čum, tady ještě máš nějaký kytky. Zajímavý, že kdyby to jako rostlo nahoru, viď? Jo, a tady máš ty poison, ty jak tam vždycky lítali, oni chtěli na ten strom asi. Jo, je to možný. Máme tady něco žlutýho, tady koukám. Dáme taky, koukám zase další. Jo, jako vypadá to opravdu hezky. Na jednu stranu aspoň jsme teda tohoto viděli, že něco takového vůbec ráně existuje. Za to jsem rád. Tohle je jako hezký, no. Ježiš, tady jsou pidi, ježiš, tak to je rostomilý. Kde? Tady u mě. Ježiš, a jo. Ježiš, tak to jsou rostomilý. Jo. A jedna tam není ale ta růžová, jedna tam je nějaká to. Bílá, viď? Jsou to jako ty. Jako roj? Berušky. Jo, takhle. No, já si myslím, že tady to můžu lidi usi ukončit, Maki se tady nadchla pro nějaký takovýhle pidi zvířátka. Pokud se vám videjko líbilo, tenhle poslední díl z té série, tak určitě hoďte like. A my se uvidíme. Ne, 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 co tam máš ještě? To je podle mě ta žába, ta čtyřnoha, ale malá. Ještě nemá nohy. Jo. To je jako mrňous, mrňous, no. Ježiš, to je divný. Okay. My se uvidíme příště v nějaký jiný seriál, zatím se mějte. Čus. Čus.